Snad nejčastější otázkou, kterou poslední týden dostávám je, Jirko, jak nastoupit do těch coinů, které jsou přepumpovaný o 200-300%, jakým způsobem to mám udělat? Přesně na toto jsem odpovídal i patronům v rámci na jednoho z našich live streamů a proto jsem se rozhodl, že toto video se stříhnu a uvolním ho i vám. Pojďme na to. Co když nemám žádný spot, jak nakupovat spot, kde nakupovat spot? Přátelé, spot můžete nakupovat naprosto stejným způsobem, jako nakupujete, jako, jako že tradovat s tím spotem. Jako tradujete s derivátama, můžete trajdovat se spotem. Předpokládám, že vy asi nemáte ten problém, že byste měli 10 milionů dolarů a báli jste se, že nedokážete nakoupit nějaký objem toho coinu, který chcete koupit. To znamená, vy s tím, jakože můžete trajdovat normálně na klasický úrovni, jako tradujete na samozřejmě ne na pětiminutovém timeframe, ale na daily grafu. To znamená, na daily grafu Arbitrum je v úvozovkách v buy zóně v tuhle chvíli. Jo? To znamená, tímhle s tím způsobem můžete offloadovat, offloadovat, svoje peníze. Já jakože si myslím, že vy všichni máte strach, že nedokážete identifikovat ten správný level a tak dál. Co je přátelé za mě historicky, co viděl jsem spoustu lidí, kteří tohle dělali, spoustu traderů, kteří nebyli úplně jako, ne spoustu traderů, spoustu lidí, kteří nebyli úplně ideálními tradery, ale chtěli dokupovat a chtěli odprodávat spotové pozice. Jo. Co oni dělali a jaká je jakože jedna z nejjednodušších strategií, a nemusíte k tomu používat i či, jo. můžete k tomu používat nějaký moving average, cokoliv takového. Ta strategie byla ve chvíli, kdy se dostanete do bullish teritoria, jak poznáme na daily grafu bullish teritorium na... na na ičímu cloudu, pardon, mě to dneska fakt nemyslí, jak nemám to a uh, Poznáme tak, že jsme tedy uh, nad cloudem, cloud ideálně otočený do zelená, uh, modrá je nad tou hnědou nebo červenou a, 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 a to je vlastně asi všechno. No, tam pryč tady to. V tu chvíli velmi dobrá strategie, která se v bulranech ještě než budeme pokračovat dál, chtěl bych jenom říct, že toto video je sponzorováno burzou BingX. Na burze BingX můžete tradovat jak kryptoměny, tak i tradiční trhy jako indexy a forex a navíc je to no KYC burza. To znamená, v případě, že no KYC je vaším požadavkem a vaším prioritou, můžu jenom doporučit burzu BingX. V případě, že byste se na této burze chtěli zaregistrovat, budu velmi rád, když využijete referral link, který najdete v prvním komentáři pod tímto videem. Ale teď už zpátky k tématu. Velmi dobře osvědčuje je umistovat to znamená nalejt penízky na burzu, umistovat order na kýdžence. Protože co vy tím reálně děláte? Reálně děláte to, že umístíte sem order a cena utíká. A vy říkáte, OK, posouvám order. Nebudu fomovat. Nebudu fomovat. Cena utíká. Je, ne. Cena utíká, je to blbý, je to blbý, je to blbý posouváte order dál, posouváte order dál, jak vidíte, tak zrovna na KuCoinu je menší historie toho grafu, proto tady není podle mě na tomhle jsme hitli včera Kijinsen, jo, tady jsme ho hitli, tady to by bylo lepší, to ukážu tady, ať to jako dává ten smysl. Posouváte, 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 pořád vám to utíká, pořád vám to utíká, až jednoho krásného dne dáte tedy, uh, posunete stop loss sem, to stop loss, uh, posunete entry sem, a najednou se stane, že se trh vysype, hýbne to váš order a udělá to nesmysl za den. A tím nechci říct nesmysl za den, ale což je 25%, je nesmysl. Ale to důležitější, co se stane, přátelé, je to, že co vy chcete v rámci toho trendujícího marketu, zase znovu řekněme si, že jsme v Bullrunu. V Bullrunu chcete dělat jediný, v Bullrunu nechcete FOMovat, nechcete nakupovat top a chcete nakupovat ve slevě. Co znamená nakupovat ve slevě? Ve slevě na, znamen, nakupovat znamená, zase se vrátím na ten, to můžu kreslit, ve slevě znamená, že chcete nakupovat na úrovni, na úrovni jaké? Že chcete nakupovat na úrovni, která je 50, 50 nebo méně procent daného pohybu. To znamená, co vám vlastně vykresluje Key Jensen je 50% pohyb, který jde za váma stále. Ano, to znamená, to je ta čára, která je vykreslená. Kdybyste si takhle nanášeli range, tak máte přesně ten Key Jensen vykresluje prostě 50% level celého toho pohybu, ať už tedy se bavíme o jakýmkoliv pohybu. Jenže on to dělá za vás. To znamená, v tom je dobrý ten Key Jensen, že jde podle toho, co je tedy 50% level. A Dlouhodobě, do, dlouhodobě dobrá strategie, v případě, že jsme v trendujícím marketu, je opravdu to a zkuste si to backtestovat na nějakých svých kojinech z minulých buranů a tak dál, Je umistovat ten order právě na ten. teďka tady na tom grafu to úplně nepasuje, jo, ale jakože jenom tu logiku vysvětluju. A jediný váš úkol je, dlouhodobě posouvat tohle, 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 tohle nahoru, až jednoho dne, jak jste viděli předtím na Binance, by byl váš order hitnutý, udělal by 25% nahoru. A jak by šel nahoru, tak vy samozřejmě dobrá strategie je postupně odprodávat, když už jste v takovém zisku, 25%, 30% a tak dále. A naopak zase recyklovat ty zisky, které jste udělali, a umístěvat nové ordry zase zpátky na Kid na Daily Grafu. A nenutně na tomhle, tom, na tomhle čártu, zase třeba na jiném čártu a tak dál. A zase čekat na ten výplach, na tu situaci, kdy se všichni poserou strachy, vy tam nakoupíte. To, že nakoupíte na spod, vás nebude nutit k tomu, že uh, byste prodávali potom, kdyby se stalo ještě něco takového, prostě budete držet, protože v tu chvíli vy musíte mít v té hlavy nastavený, jsme v bullrunu Kdy? Skončí bullrun, jakmile spadneme pod 32 400 na Bitcoinu. Do té doby chci nakupovat dipy, které půjdou z celkového toho z celkovýho toho runu nahoru o 50 nebo více procent. Může se stát, že tady to dipne do uh, místo místo sem na tenhle ten level, místo sem na ten level, že to dipne až sem. Rozhodně se to může stát. I likvidní koiny propálí to a tak dále, ale proto tuhle strategii hrajete se spotem a ne tupě tam dávat prostě stovkou páku, že procentní pohyb vás ničí. Naopak, co uděláte dneska a v průběhu víkendu je, že půjdete, backtestujete si tuhle strategii na x coinech, a potom budete hrát safe, to znamená, jakmile uvidíte, že to opravdu v trendující marketu funguje. Trendující market znovu poznáme tak, že je cena nad cloudem, cloud otočený do zelená, a tak dál. A v tu chvíli začínáte hrát tenhle systém. Nemáte FOMO, pořád jen posouváte ordry, jakmile přichází FOMO na trh, jako bylo včera, začnete postupně odprodávat, abyste měli nový náboje na to, že když přijde výplach, můžete znovu nakoupit na těchto levelech a je to naprosto nestresující typ tradingu, který slouží k tým nějaký maximalizaci toho profitu a ano, samozřejmě, stane se to, že najednou jeden coin vystřelí o 650% a vy třeba budete vybírat profit už po 50%, po 100% a tak dál. To je, přátelé, to je prostě situace, která tady je a která tady bude, ale pointou je, že takovýto styl tradingu v případě, že jsme v trendujícím marketu, v případě jsme v bull marketu, samozřejmě dá se opakovat i jakože v bear marketu opačným způsobem, tak stále je to za mě velmi jednoduchá, velmi profitabilní strategie, u který si nespálíte pracky. Jde to dělat i na derivátech, jde samozřejmě, ale používejte na tom jedničkou páku a ne prostě, ne prostě 150 páku, jo, aby vás prostě 1%. Úkolem tady je to, že vy víte, co děláte, vy víte, že jakmile se dostaneme pod 50%, na 50 nebo pod 50, jsme v takzvaném discountu a vzhledem k tomu, že jste si jistí, věříte svýmu tradingovému systému, jsme v bullranu, jsme v bull fázi, tak prostě jenom nakupujete discount a prodáváte premium a opakujete do na 50 miliardách kojinech, které máte na Binanceu. Samozřejmě ideálně, když to je podpořený nějakým fundamentem a tak dále, že víte, že tenhle ten coin má větší pravděpodobnost nahoru než tenhle. Neděláte to úplně bezmozkovitě samozřejmě. Ale pointou je, že prostě, když, přijde do krypta pení, když přijdou do krypta peníze, tak se tohle to prostě děje, jakože prostě tam prostě pumpuje všechno. A vaším jediným, jediným úkolem je koukat na to, jak to všechno jde krásně nahoru, jakmile všichni jsou v euforii, jako byli přesně včera, začít postupně odprodávat a ty penízky, který buď máte stranou, anebo ty penízky, které jste vybrali na těch profitech, to znamená, multiplikujete to, máte už víc peněz, protože jste drželi, nepodělali jste to nějakým overleverage tradingem a tak dál, posouváte zase na ty ordery a ty necháte čekat. Najednou je ten order hitnutý, jde to ještě trošku níž, ale vy jste ve spotu, jste úplně v klidu, protože věříte svýmu systému a čekáte jeden den, dva dny, tři dny, než se prach usadí a najednou přijde pokračování trendu a vy vidíte navyšování a navyšování vašeho accountu v dlouhodobém horizontu. Velmi jednoduchá, řekl bych, velmi bezpečná strategie. Kdy tahle strategie končí? Opět, velmi jednoduše, jakmile se otočíme na daily, do červeného cloudu zpátky, všechno končí, už nekupujeme dipy, zbavujeme se všeho a čekáme na, na, další pokračování dalšího takového trendu. Já chápu, že to není day trading, já chápu, že neuděláte 550 tradeů denně a ano, chápu, že nevyděláte miliardu za dvě noci, je to tak, ale je to dlouhodobě rozumný systém, jak vydělávat peníze v trendujícím trhu. Tak co, jste připraveni na nákupy? Dejte mi vědět dolů do komentářů, jaké koiny byste nakupovali v případě, že by tyto typy přišly. Mějte se hezky, ahoj.